Jsi dneska měla k snídani? Já nesnídám. Co si dáváš kavárně? No, preso s mlíkem. Jaká je tvoje oblíbená káva? Preso. Ráda maluješ? Jo, moc ráda maluju. Ráda kreslíš? Moc ráda kreslím. To máš za rozdělenou práci? Dneska zrovna dozvučujeme moji klauzuru druhou. Proč jsi začala kreslit? Nějak ve třetí třídě jsem si musela vybrat, jestli chci chodit jenom na klavír nebo jenom na výtvarku. A potom už na Gimplu jsem věděla, že chci na uměleckou střední školu. A potom jsem se dostala na filmovou školu. Jak jsi se dozvěděla o kavárnách naživo? Od tebe, Jakube. Že jsme se bavili nějak o kominictví a potom to přešlo na kavárnu naživo. Co považuješ za svůj největší úspěch? Že jsem na škole, na který jsem chtěla být. Kde se vidíš za 10 let? Za 10 let mi bude 30. A ve 30 už bych chtěla mít děti. Dvě asi. Doufám, že vlastně budu asi na mateřský. Ale doufám, že pořád budu dělat to, co mám ráda, že jo. Jaká je tvoje nejoblíbenější kavárna? Kdysi to byla Ryba, Krásný ztráty, ale teď to je standard. S čím se představíš? Tak pokud to vyjde, tak bych měla dělat kulisy k fotokoutku, aby se ty lidi s tím rádi fotili a aby jim to slušelo taky na těch fotkách. Kdy a kde se můžeme na fotokoutek těšit? Zahájení kavárny naživo, který bude 3.10. v Noně. Co by si doporučila navštívit? Tak já se hrozně těším na takový ty sochy a malování, ale myslím, že bude úplně nejlepší, když ty lidi vlastně ani nebudou vědět, na co jdou a prostě tam přijdou a hrozně to překvapí. Když by měli asi jenom sledovat, co kdy bude a ani podle mě se nemusí číst, jako co přesně to bude, protože všechno zní fakt hrozně super. O čem si myslíš, že je festival kavárny naživo? Právě, že aby lidi, kteří třeba ani moc nechodí na nějaký kulturní akce, aby prostě se do toho víc jako dostali a byli třeba i na sebe nějak pyšní, že se kulturně jako vzdělali. Jako bychom potřebovali někoho pozvánku. Přijďte určitě na kavárny naživo a poznávejte další nový super lidi.